Historické město Úštěch provádí rekonstrukce svých atraktivních zákoutí. Zcela nový kabát získala ulice Podskalská, kde proběhly práce technického i revitalizačního rázu. Začínala tady s rekonstrukcí Severočeská vodárenská společnost, která tady instalovala nový vodovod a prováděli rekonstrukci kanalizační stoky. A my jsme na ně navazovali jako město s rekonstrukcí povrchu. Podpořil nás Ministerstvo pro místní rozvoj dotací na rekonstrukci povrchu, takže výsledek vlastně vidíme teď za sebou. Ještě máme v plánu jako město tady doinstalovat i historické lampy, které máme i na náměstí. Příprava je provedená, takže to bude ještě vlastně takové finále tady v té ulici. Ulice Podskalská vede od synagogy do údolí k cestě nad Říceninu Helfenburg a je tedy i turisticky velmi frekventovanou cestou. Hned pod ní v ulici Údolní rovněž proběhly práce, které lokalitu značně zkrášlily. Tady v Údolní ulici byl dlouhodobý a dlouholetý problém s touhletou vlastně levobřežní jízdí pod Úštěckého potoka. Dlouho se řešilo vlastně, kdo je majitelem, nakonec teda soud určil, že majitelem je stát, a když toto bylo rozhodnuto soudem, tak stát potom pověřil vlastně úřad pro zastupování státu v věcech majetkových, aby provedl rekonstrukci této zdi, což se vlastně stalo se tak vlastně během posledního roku a půl. Byla vysoutěžena velmi, velmi schopná firma, která provedla tuto rekonstrukci velmi úspěšně do této podoby, kterou tady vidíme za mnou. Myslím si, že všem našim občanům se ta rekonstrukce velmi líbí, všichni se to chválí, konečně už ta ulice vlastně Údolní je v tomhletom přijatelném stavu. Práce v ulici Údolní budou pokračovat, dojde zde k rekonstrukci veškerých sítí, tedy přeložce plynu, obnově vodovodu, instalaci elektrického vedení a město má v plánu vybudovat kanalizaci. Z důvodu této rozsáhlé rekonstrukce bude muset být ovšem komunikace v ulici Údolní zcela uzavřena. Silnice bude uzavřena odhadem asi 3/4 roku. Předpokládáme dvě etapy. Je připraven vlastně i náhradní provoz autobusové dopravy, tak jak probíhal během rekonstrukce zdi, tak bude probíhat i nadále při uzavírce této ulice. Občané vlastně z místních částí, které jsou na navazující silnici, směrem k Třečínovce a Vědlici budou moci využívat nově zbudovaného mostku pro pěší od konečné autobusové stanice směrem potom do centra Úštěka.